Ne vždy, když člověk chce být světový, musí opouštět republiku a tak to dnes uděláme se světem vína i my. Zůstaneme doma. Zůstaneme doma a podíváme se společně na jedno z vín, které patří do naprosté špičky, co se týče červených vín. A myslím si, že je to víno, které si nezavdá dokonce ani s evropskými jmény, takže máme se na co těšit. Půjdeme na Znojemsko, podíváme se ke kořínkům na jejich rulandské modré neboli Pinot Noir. Víno nese označení Apres a z mého pohledu pro dnešní den jsme vybrali věc, která opravdu je degustačním zážitkem. Já si dovolím víno otevřít a uvidíme, jak na to bude. Přestože zde máme dvě skleničky, tak použijeme jen jednu. Vy z vás, kteří netušíte, jaký je rozdíl nebo proč, tak zkuste se podívat na naše díly se skleničkami Riedl, kde jsme tyto rozdíly objasňovali. Já si rovnou dovolím použít tu, o které já osobně si myslím, že je pro toto víno vhodnější. Přestože obě skleničky jsou určeny pro Pinot Noir, tak já nepoužiji tu burgundskou, použiji tu, která je určená pro Nový svět nebo pro Nebbiolo. Myslím si, že pojetí tomuto vínu více svědčí a my se teď můžeme společně podívat na to, jak víno vypadá. Barva je typická pro Pinot Noir, krásně tmavší, granátově červená, lehce cihlový okraj. Pinot Noir nedává temně zbarvená vína, takže to naprosto odpovídá profilu. Vyšší viskozita je vidět, že i v komplikovaném ročníku vinařství u kořínku ví, jak naložit z hrozny tak, aby výsledek byl naprosto skvělý. Pojďme přivonět. U kořínku se čas od času ta vína velice podobají burgundsku, zejména teda ta z odrůd Chardonnay či Pinot Noir. A tady tohle je přesně ten příklad, o kterém jsem teď mluvil. To aroma opravdu lehce svádí k tomu, že si člověk může toto víno zaměnit se slavnými burgundskými Pinot Noir. Dominují třešně, dominují maliny, což je zvykem i ve francouzských končinách. Jemná kořenitost připomínající skořici a lékořici, velice kvalitní sudy, to vše opravdu táhne do Burgundska a lehká zemitost a lehké podhoubí. To vše opravdu skoro až nepůsobí moravsky, to víno je opravdu perfektně zvládnuté a jestli se stejně vám jako mně zbíhají sliny, tak pojďme rychle na to. Elegantní, sametový, ušlechtilý projev, odrůda Pinot Noir, jak má být. Jemná tříslovina, která však je hodně zralá a hodně pevná, zajišťuje vínu ještě dlouholeté zrání. Každopádně i v chuti převládají červené ovocné tóny, třešně, maliny, jeřabiny, brusinky, to vše zde najdeme. Dokresleno kořením, já myslím, že z kořice opět tady lehce vyskakuje. A pokud znáte růžový pepř, který je velice jemný a dělá jen takový lehký pikantní tón, tak v dochuti zde krásně se projevuje na patře. Dochuť je jinak delší, možná až dlouhá, je to opravdu velice elegantní a velmi sofistikované víno. Z mého pohledu kombinace jídel by měla být velice ušlechtilá. Pokud byste nechtěli vařit Brie de Meaux, sýr s bílou plísní a krásně jemný, k tomuto vínu ideální. A pokud byste chtěli něco uvařit, nebojte se trošičku více zainvestovat. A pernatá zvěř, například perlička s lanížovou omáčkou, dokonalá kombinace.